Zdravím vás, kryptoinvestory na mém videu a na mém kanáli. Jsem rád, že jste zase přišli na moje video. Zdarec, přátelé, zdravím vás, z Espresa. Chtěl bych dneska začít jenom, chtěl bych se na chvíličku vrátit k tomu videu s panem Turkem, kde jsem říkal něco o tom, jak fungují hypotéky, že když si vezmete hypotéku, že se stvoří vlastně peníze ze vzduchu, pak když se nosí zpátky, tak se ty peníze zase pálí. Jeden můj fanoušek, kryptofan, se ptal, jestli to tak skutečně je v tom smyslu, jestli se pak nosí ty peníze zpátky z té hypotéky, takže se, se skutečně zase jak kdyby pálí. Takže já jsem se na to šel zeptat do skupiny bitcoinových, ne bitcoinových spekulantů, do bitcoinové komunity CZSK. No a tam jsem teda schytal hroznou sadu za to, že, jak, že si vůbec dovolím pokládat takovou otázku, jestli vůbec chápu, jak to funguje. Že se samozřejmě žádný peníze ze vzduchu jako netvoří a že ta paní ze přepážkou, jako, že to tak vůbec nefunguje, že jsem teda jako úplný dement. No, přátelé, já bych vám chtěl jenom říct, když mi tam chcete jako něco vysvětlit, tak je to v pohodě, ale musíte vědět, jak to funguje, protože, podívejte, já nemám obecně problém, když něčemu nerozumím, tak se tu na to radši zeptat, abych věděl, jak to je. A v té skupině jsem čekal, že mi odpoví někdo do tomu skutečně rozumí, primárně jsem tam tegnul i Dominika Stroukala, protože ten tomu rozumí, a on mi taky vlastně odpověděl a dal mi zapravdu s tím, že tak to skutečně je, že tak, jak se prostě tak expanduje ta zásoba těch peněz, tak potom se zase jak kdyby, pálí v uvozovkách. No, ale spousta lidí mi tam prostě jako v podstatě nadávala, že jsem jako úplný idiot a jestli si myslím, že takhle to funguje, a že se nemám dívat na YouTube videjka, že to není dobrý zdroj informací. No, on problém je, že zase vy pro změnu berete ty informace z učebnic ekonomie a v těch učebnicích ty informace bohužel úplně neodpovídají realitě. Ne, ne že by vám chtěl někdo lhát nebo tak, ale prostě jsou tam třeba zastaralé informace. No prostě, podívejte, nemám rád takovou tu povýšenost, že se na něco zeptám a lidi mi na to odpoví, Ježíš, ty jsi debil. Jako, tak buď mi to vysvětlete, nebo tam nepíšte nic, ale ve výsledku jste tam psali prostě někeří, jako úplný blbosti, ve výsledku jste mě tam chtěli jako zesměšňovat a dost jste jako zesměšnili spíš sebe, protože se ukázalo, že vlastně nevíte, jak to funguje. A lidi, kteří jako reálně ví, jak to funguje, vám to tam museli vysvětlovat a v podstatě mi jako dali za pravdu. Ale hele, já tady nechci brečet kvůli tomu, že, jsem, že mě někdo jako poštěkal na Facebooku, jo. A to se mi stává, je to, je to, jak v pohodě. Mě vadí, mě vadí, v té facebookové komunitě bitcoinové jedna věc. Tam často přijde člověk, který bitcoinu nerozumí a na něco se zeptá. A místo toho, aby mu někdo poradil, odpověděl, tak ho tam prostě zhejtují lidi. Ježíš, ty seš dement, takové základní otázky. Takže opakuju. Buď mu odpověste, nebo to nechte bez povšimnutí, a nebo tam dejte jedno z mých videí, protože já to kvůli tomu dělám. Já už mám dneska kolem 50 videí a na většinu těch otázek už prostě nabízím odpovědi. A spoustě lidí si myslím, že jsem pomohl jako to pochopit. A proto mě potom docela mrzí, když se přijdu zeptat do, do facebookové skupiny na něco, že tam schytám prostě nějaké urážky na to, jako jaký jsem hrozný retard. Jo. Takže Zamyslete se nad tím, jestli nechceme spíš ten směřovat ten prostor jako pozitivně, tak aby prostě ti lidi dostali ty informace, aby se vzdělali, aby, aby o tom něco věděli, anebo jestli si teda chceme přeměřovat ega na Facebooku, jo. Uh, já si myslím, že tudy cesta nevede. Abych se vrátil k té úvodní otázce. Ano, když se z té hypotéky nosí ty peníze zpátky, tak se zase z toho oběhu stahují. Můžeme tomu říkat pálení nebo nepálení, prostě to už je takový slovíčkaření. Uh, Doporučuju si tu diskuzi celou přečíst, ona už je teda docela dlouhá, ale myslím si, že je možná o to víc i zábavná. Nechám vám odkaz v popisku videa, takže se můžete jít podívat, jak to je. Jsou tam na to trošku různé názory, ale ve výsledku si myslím, že jsme skutečně dospěli k tomu, co já jsem v tom videu říkal. Já se hlavně totiž snažím, když už co v těch videích plácám, tak si to jít aspoň ověřit, jestli to tak skutečně je nebo není. Nechme to být, stačilo tady toho brečení, pojďme se podívat na graf. Tak přátelé, na grafu v podstatě nic nového, je to stále boj o dvoustovku. Co mě na tom přijde teďka zajímavý, že už jsme ji několikrát testovali. Když se tady podíváte, tak my se ji vlastně neustále dotýkáme. Tady byl zase další nějaký retest ze spodu. Pozitivní na tom je, že čím víc ji budeme testovat, tak tím je větší pravděpodobnost, že to praskne a prohučíme tím. Jo, to stejné, když vám to tady testuje, prostě to dno, tak se pak zvyšuje ta šance. Když už to dno jdete testovat po třetí nebo po čtvrté, tak to prostě nevydrží. A to. A funguje to úplně stejně a i opačně, takže já čekám v následujících dnech další retest a možná návrat na tu dvoustovku. Bylo by to fajn. Nicméně, aby jsme tady pořád zase nedrmolili o dvoustovce pojďme se podívat na nějaký dlouhodobější pohled. Já jsem tohleto si kreslil v nějakém videu, tady těma modrýma čárama je nastavený půl, je, je zobrazený půlení, který nás čeká, tady vidíte v květnu a vidíte, že se vlastně neděje nic speciálního, je to v pohodě. Vždycky, když si chcete zlepšit náladu, když máte za sebou třeba náročnou diskuzi na Facebooku, tak si tam zapněte tady ten Job Channel a ten vám vlastně ukáže nějaký dlouhodobý pohled na Bitcoin. Já už jsem s tím kanálem, nebo tady s tím, s tím Job Channelem, ten jsem ukazoval v jednom z prvních videí, ve třetím nebo ve čtvrtým. A najdete ho tak, že tady půjdete do Indicators a napíšete Yope a vypadne vám Yope BTC TOPS Channel já, já už ho tady mám, takže já jsem mi tam teďka přidala po druhé, což je blbost. Nicméně tady ho můžu povolit nebo zakázat. A, takže vidíte, že my jsme krásně v rámci toho kanálu. V podstatě nebezpečí, že by jsme z něho padali, je až někde kolem 3,5 tisíce. Takže vlastně si můžete říct, že dokud, dokud jsme nad 3,5 třem, tisíce, tak se vlastně nic speciálního neděje. Nicméně takhle já nízko Bitcoin určitě nevidím. Když se na to podíváte nějak, ten Bitcoin vždycky má nějaký výběh, pak pak nějaký pád, pak nějakou akumulátoru a pak nějaký, řekněme, návrat k normálu. Vidíte, že jen si neužil moc dlouhou tu akumulační část. Mám takový pocit, tak kdyby si to teďka vynahrazoval v rámci tady toho, v rámci tady toho zeleného obdélníku. Takže klidně se teda může stát, že půjdeme nějakou dobu, jak kdyby do strany, než bude to půlení. Nicméně, myslím si, že spíš ne, že v následujících dnech uvidíme zase růst ceny nahoru. Doufám, uvidíme. Každopádně, pokud se budeme dívat čistě na ten Joop Channel, tak jsme krásně v rámci něho. Nic jako hrozivýho se neděje, je to v pohodě a my jdeme na zprávy. Přátelé, první věc, taková spíš informace, Coinbase spustilo apku pro Coinbase Pro, pro tu svou burzu, zatím teda jenom pro iPhony, nebo respektive iOS zařízení, nevím přesně, jak to vypadá na iPadu, protože nemám iPad, každopádně apka je super, už jsem si ji nainstaloval, vlastně tam můžete obchodovat s Bitcoinem prostě levněji než té klasické apce. Androidovská apka by měla být brzo, tady píše do Coinbase Pro Android is coming soon, takže i Androidisti se zřejmě brzo dočkají, s tím bohužel souvisí teda jedna informace, nedávno Coinbase Pro změnili se tam poplatky, takže místo 0,25 a 0,15, ať jste maker nebo taker, je to teďka za půl procenta. Takže každý trade vás prostě stojí půl procenta. Což je prostě jako víc, za vším hledej peníze, asi se to teďka jako, asi čekají, že se to bude používat víc, možná i, i s tou apkou, tak tam prostě naprali větší poplatky, e, nevím, no, prostě pro mě je to pořád nejsnažší cesta, já to používám, mně se nechce se přesouvat někam jinam, e, tolik tradeů zase jako nedělám, že jo, já spíš přikupuju, takže toho půl procenta mě jako nezabije, samozřejmě zvažte, jestli vy chcete používat Coinbase Pro nebo cokoliv jiného, je to na vás, chtěl jsem jenom informovat, že prostě apka je docela pěkná, a můžete vyzkoušet. No takže SEC zamítlo další ETF -ko od Bitwise a já jsem o tom mluvil, že Jake Cervinsky neviděl tu možnost, že by, se, že by letos to ETF -ko bylo schválený, takže pro mě to nebyla žádná asi překvapivá informace. A to zdůvodnění SEC je vtipný, protože tady píšou, že vlastně nesplnili požadavky na to, aby zabránili manipulaci na trhu nebo nějakých jako nedovolených aktivit. Hej, to mám pocit, že prostě tak v tom případě, ať jako zakážou ETF -ko na zlato a na všechno jinýho, protože to nejde zaručit nikdy. Jako všechny ty trhy jsou manipulované. Já vůbec nevím, jak tohle můžou opakovat vždycky. Vždycky, když někdo dá požádavek na, na SEC, že chce ETF, -ko, tak oni vždycky budou moc říct, no, jakože ono je to manipulované, tak my vám to asi neschválíme. Proto říkám, neupínejte se na to, a podle mě dřív nebo později to stejně jako klapne a to, a to ETF -ko se schválí, ale my jsme si fakt mysleli, že už to bude minulý rok, teď jsme doufali, že to bude letos, letos to taky nebude, jestli to bude v roce 2020. Hele, já myslím, že se bez toho obejdeme a my nejsme ti, kteří by to potřebovali. Jo? Takže prostě ano, ono to dřív nebo později prostě fakt projde. Akorát, že prostě to zdůvodnění mě přijde úplně trapný. No. A jestli chcete se přečíst celý to zdůvodnění, tak je tady to PDF, -ko, nechám vám link v popisku. A to, to zdůvodnění má 112 stran, takže jsem mu samozřejmě nečetl, protože to je ta, takovou tou právní mluvou a to se mi fakt jako nechce louskat. Ale vlastně ano, zkrácený vyjádření z toho je, nezabránili jste manipulaci na trhu s Bitcoinem, takže vám prostě etf -ko zatím neschválíme. Tady ještě v tom navazujícím článku Bitwise píše, že oni požádají o to etf -ko znovu, až, až, se budou cítit, že jako je to vhodný. Tady v podstatě píšou, že děkují SEC za pečlivou kontrolu a že se vina snaží a tak dále a tak dále. No jasně, tak jako oni chcou být, aby to prošlo, takže oni to tam prostě pošlou znovu. A jak říkám, jako dřív nebo později to prostě projde. Oni tady někde psali, že co se týče vyjednávání s SEC, tak jsou nejblíž, co to kdy bylo. Neupínejme se na to, ale prostě na druhou stranu, dřív nebo později, oni to prostě přesto SEC protlačí. No a znovu ta Libra. Projekt kryptoměny Facebooku dostává trhliny, po PayPalu ho nepodpoří ani Visa a Mastercard no, hele, dostává to docela jako, dostává to docela rány ta Libra, protože tohle jsou docela významní partneři, že to v podstatě Libra přišla oba dva ty karetní operátory PayPal, že jo, taky jako významný prostě payment procesor myslím, že to opustil ještě Stripe a eBay, taky prostě jako velký společnosti, já myslím, že tady chybí ještě, ještě, ještě jedna společnost, která to opustila, myslím, že celkem už jich šest Hele, no, mám z toho takový pocit, že tyhle ty velké společnosti se prostě asi nechcou rozhádat, ty, nebo si nechtějí pokazit vztahy s těma regulátorama a ti regulátoři fakt jako, jim se ta bráko jako vůbec, ale vůbec nelíbí, ať centrálním bankám, tak prostě různým ministerstvům, komisím, prostě to není to je jako skoro nepřítel číslo jedna. A mám takový pocit, že PayPal, Visa, Mastercard, eBay, Stripe to všichni opouštějí, protože mají dobrý vztahy s těma tady, s těma institucemi a nechcou si to jako rozházet, tak prostě prostě opouští, opouští bárku, dokud se, než se potopí. Já si mimochodem myslím, že se ale nepotopí, že to pojede nějakým způsobem dál, aby toho ty společnosti náhodou jednou nelitovali, že to opustili. Uvidíme, já v tomhle, ne, ne že bych byl nějaký super fanoušek Libry, to jsem teď říkal mockrát, ale fandím Facebooku v tom, že jako to tlačí, je v tom boji proti těm regulátorům docela sám a nemají to určitě, těžký, nemají to určitě lehký. Nicméně, já jsem rád za každý den, kdy se o té libře mluví, protože to posouvá prostě znalosti u lidí o kryptoměnách o bitcoinu. Takže já to beru tak, že dokud jako je snaha tu libru dostat do, do nějakého fungování, tak nám jede marketing na kryptoměny. Jo? Proto jim v podstatě fandím. No hele, ještě jsem tady měl jednu zprávu, kterou jsem vlastně celou natočil a pak jsem si řekl, že to nevídám, že je to zbytečný bulvár a jde o tady tu kauzu toho, jak skupina z toho ven vyměnila prezidentskou standardu za trenky. Nevím, jestli víte, zatím je totiž ještě zajímavý pozadí toho, že oni pak tu standardu rozstříhali a poslali všem vlastně dopis s kouskem té standardy a kouskem bitcoinu. A teď, abych to jenom nějak jako velmi rychle zkrátil, tak následně se z těch, se z těch adres vlastně ztratil ten bitcoin, Ukázalo se, že to z toho vlastně vzal Slash a Stick, to znamená lidi ze Satoshi Labs. A je z toho taková kauzička, je to trochu takový český kryptobulvár, že jsem si řekl, že to vlastně dál nebudu ani rozvádět. A jestli vás to zajímá, tak si to přečtěte sami. Já z toho nechci dělat žádné závěry, protože bych padl někam na úroveň Extra.cz, Nechám vám odkaz v popisku. Myslím si, že celá tahle ta věc, celá ta sranda a dělá spíš jako té kryptokomunitě takový špatný jméno, nebo řekl, pak se řeší takový jako bulvární věci. Nevím, přijde mi to celý, celá ta záležitost přijde zbytečná a ještě navíc vím, že se to vytáhlo teďka na Hackers Kongresu v Praze v paralelní polis a že se to vlastně, ona je to věc stará tři roky a teď se jako vznikly nějaký kempy, každý fandí někomu jinému, já nefandím nikomu nebo jako nemám potřebu to nějak dál tady jako řešit, jenom je to taková prostě zajímavá věc, já jsem si říkal, že bych o tom aspoň částečně promluvit měl, ale nechci to fakt tady rozvádět, takže jestli vás to zajímá, nechám vám link v popisku, jenom si k tomu prosím dočtěte i informace jinde než tady, protože tady není úplně všechno. Naštěte si k tomu vyjádření, za a tak dále. To už o tom tady ale mluvím daleko víc, než jsem chtěl. Jenom mě prostě přijde, že je to věc, kterou a, jsem nechtěl úplně minout nebo dělat, že jsem jako nezaznamenal. Ale jak říkám, nechci prostě dělat žádný závěry okolo toho, protože je to fakt takový kryptobulvárek, takže jestli vás to zajímá, tak si to přečtěte, názor si udělejte sami. Mějte se pěkně. Ahoj.